Tomáš Macháš po vítězství tady v druhém kole na turnaji v Milovicích, když porazil ve dvou setech divokou kartu Jiřího Jehnička poměru 6-1, tak Tomáši gratuluju a jak jste to dneska viděl ten zápas? Tak snažil jsem se soustředit celý zápas, soupeř docela dobře serviruje, no ale ze hry udělá docela dost chyb a dneska dobrý zápas. Čím to dneska teda bylo dobré z vaší strany? Tak soustředil jsem se, snažil jsem dělat co nejméně chyb. To vlastně bylo klíčový v tomhle zápase, dělat chyby, hrát každý balón, servis se soustředit. To se dneska podařilo, že nějaký gamy tam byly trošku výpadky, ale jinak dobrý. Klíčem k dnešnímu úspěchu byl asi servis, ten jste, koukám ve všech statistikách, soupeře přehrál, souhlasíte? Jo, určitě dneska jsem dobře serviroval, podíval jsem tam na to statistiku, dneska to bylo dobrý. To soupeř, jak se vám proti němu hrálo? Já jako znám jako nabavení, ale rád jsem neviděl. No a dobře serviruje, má docela dobrý servis druhý, no ale zase udělal docela chyb, hodně chyb. Tak jo, díky, jak za to.